Družstvo z Kobyřic Brno právě odstartovalo ke svému požárnímu útoku. Děvčata zabereme. Vážení přátelé, uvidíme, zdali to razí nebo nestorazí, jsou hodně daleko děvčata. Je to třeba to dotáhnout. Ale to už se nám bude hůř a hůř dařit. Mají pod céčkem. Škoda toho uzlíku tady před náma. A pozor, pozor. Doufejme, že nedošlo k nějakému zranění zde ve Velešovicích. Takže děvčata to vzdávají. Děvčata to vzdávají a bohužel pro Kobeřice